Dobrý den, dámy a pánové, vážená paní předsedkyně, pane náměstku, přední řady jsou už trošku prořídlé a já si velice cením všech, kteří tady zůstali na poslední přednášku. My jsme ve společenských vědách trošku zvyklí, že jsme lehce na okraji zájmu, tak já se snažím udělat co nejvíc, aby vás to trošku bavilo, abyste se také něco nového rozvěděli. Na začátku mám povzdechy, ale nebojte se. První povzdech je, že jsem v rekonvalescenci a že se mi trošku už mluví. Mám tu vodu tady taky, tak snad to zvládnu. Druhá je, že mám pocit, že ta moje přednáška následuje za tím nejlepším programem, který celá strategie má, kolega Doležel, takže to mám strašně těžký, si myslím. A třetí, ještě teď si tady vemu mačkouta takzvaně. A ten poslední povzdech je strašně důležitý, ale je úplně jiného typu. A já tady promítnu něco, co už jsme tady viděli v nějaké jiné formě. Nemusím vlastně ani říkat, co to je. Vypadá to samozřejmě strašně zajímavě. Možná, kdybych to udělal na celý obraz, aby to bylo ještě zajímavější. A taky laser. A nějaká ta živá příroda taky, tak žábu. Ty fotky vypadají fascinujícím způsobem, dokážou zaujmout. A to je ten povzdech. My v těch společenských vědách většinou, občas teda jo, ale většinou nic takového úchvatného, čím dokážeme zaujmout, aniž bychom téměř cokoliv říkali, nemáme. My můžeme použít takovouhle fotku, tak špatná není určitě, jo, určitě je dobrá, obličeje jsou rozmazené, aby se někdo neurazil, že tam teda je vidět, ale jako, že by to vzbudilo nějaké nadšení, nějaký zájem. A můžu taky nabídnout, můžeme nabídnout děkovné dopisy za to, co děláme, od Světové banky, z kanceláře pana prezidenta, z úřadu vlády nebo z Evropské komise, z centra výzkumu. Ale opět, já mě samotného víc natkly ty družice a ten vesmír tady kolegy Svobody, taky jsem mládí tomu věnoval hodně. Takže tím, ten povzdech, že teda to, myslím si, že to máme těžší, přesvědčit společnost, že jsme užiteční a důležitý a že to není pouze o popularizaci. A já než začnu ochutnávkou, kterou jsem si připravil, tak udělám takové intro, které si myslím, že je důležité. Stále je u nás v této zemi důležité, jaká jsou specifika přenosu poznatků společenských věd do praxe. A abychom si to vůbec uvědomili, že stojíme jako společenští vědci trošku jiné pozici než kolegové z oblasti živé a neživé přírody. A většinou ty poznatky jsou nemateriální povahy, takže i proto nemáme většinou co ukázat na té fotce. A většinou ty výnosy jsou charakteru veřejného, sociálně nebo společensky ekonomické. Jo, nakonec tam jsou nějaké ty peníze, ten užitek, dobrý pocit, kvalita života, ale opět ono se to špatně za prvé fotí a za druhý nachází ta spojitost mezi tím hlavně. Jo, tam ta mechanika žádná přímá není. Další věc je, že naprostá většina těch věcí, které vědecky vyrábíme, nelze patentovat. Jo, jsou to veřejné statky, nedělitelné ve smyslu, ty poznatky prostě si každý veme, jak chce, neubývá jich, to je obrovská výhoda, ale může si je vzít potom každý, kdo chce a my to nemůžeme patentovat a licencovat, prodávat. A to komerční využití samozřejmě máme, umíme, obzvláště ekonomové dokáží některé věci dobře zpeněžit, ale oproti těm vědám živé a neživé přírodě je to úplně co jiného. A také ten, jak si ta poptávající strana je dominantně jiná. Zatímco ty první dvě oblasti mohou velice intenzivně spolupracovat s komerčním sektorem, kde je také mnohem víc peněz, tak my většinou nabízíme něco sektoru veřejnému a veřejnosti, kde často není ochota nebo dostatečný zájem. A tím si nechci stěžovat teď, protože i na nás, abychom je ten zájem podnítili. Takže uživatel je většinou veřejný sektor, a zároveň na té straně občanská veřejnost. Já se k tomu ještě dostanu. Já tady připomenu něco strašně důležitého, že v rámci akademie se teď dokončuje velice důležitá věc, koncepce transferu a zhodnocování znalostí s důrazem na potenciál společenských věd. Kolega Mareš tady určitě někde je asi ještě, já jsem s ním už mluvil tady. Je to strašně důležitá věc a využívá i poznatku toho našeho programu, který si myslím dokázal efektivním způsobem udělat to od toho A, od toho základního výzkumu přes aplikovaný výzkum až pro ty skutečné aplikace. A tohle, myslím, poslední slide, takový osvětový, než bude ochutnávka. Já jsem to nazval tři pilíře přenosu poznatků programu do praxe a opravdu je to důležité a nám se velice osvědčili.
velice osvědčila, a bez každého jednoho z těch pilířů, podle mého názoru, by to nefungovalo. Ten první pilíř, že máte operativní volbu relevantních témat. Uvidíte, já budu prezentovat téma přijímaček nebo imigrace. To nejsou věci, které si můžete naplánat na 5 let dopředu a říct, že tady budeme bádat a tohle vybádáme. To jsou věci, kdy musíte reagovat někdy během několika měsíců, abyste spustili výzkum a do roka, samozřejmě na ministerstvu by chtěli mít výsledky výzkumu do měsíce, jo? Tak řekněme do půl roka, abyste přišli s něčím užitečným, reálným. Je tam potřeba operativnost, je to strašně důležité. Ta strategie tomu nabízí obrovský prostor oproti například programu Touchru. Tam prostě to slíbíte, než to vysoutěžíte a tak dále. To už je dávno volební cyklus pryč a témata daňové reformy už nikoho nezajímají, jo? Protože to už projekt teprve začal. A druhá věc je, že vycházíme ze základů, z těch silných základů základního výzkumu, to znamená tam nejlepší data, která existují, a metody a modely. To není jako konzultační proces, že zavoláte konzultačku KPMG a oni vám vždycky něco sepíšou. Nic nemají a něco uvařej. Jo? Mají samozřejmě hodně peněz, mají chytrý lidi, ale my máme ten základ základního výzkumu, data, metody, modely, díky kterým můžeme potom tyhle ty aplikované věci dělat. No a poslední, a to je nezbytné, bez toho to vlastně celé nedává vůbec smysl, je aktivní přenos do praxe, to slůvko aktivní je tam důležité a liší se to od toho základního výzkumu, kde vlastně získáte potvrzující dopis, že váš článek byl přijat do časopisu a jste vysmátí, prostě máte další zářez v CVčku a tak dále a jste akademicky slavní, řekněme i. Ale tady jde o to, aby se o to zajímala veřejnost, aby se za to, o to zajímali tvůrci veřejné politiky a politici, aby tomu rozuměli a třeba to i chtěli nějakým způsobem využívat. A já tam záměrně mám napsáno informování, tím myslím tvůrce veřejných politik, a pozor, to nejsou, tím nemyslím primárně politiky. Tím myslím veškerou tu hierarchii na rezortech a nejen rezortech, která generuje spoustu zákonů, vyhlášek, regulací a důležitých rozhodnutí. Pro ty je to určeno. Samozřejmě pak přijedeme ještě ty ministry nahoru a politiky, členy parlamentu. Osvěta a popularizace. Tam je pozor zase rozdíl. Zatímco třeba u té fyziky, a já jsem, mám technické vzdělání, takže se mi to samozřejmě strašně baví, takže mám rád popularizaci, protože už samozřejmě tomu nerozumím jako ekonom těm věcem, takže rád si čtu ty popularizační články. Ale pro mě jako občana je to možná důležité, když hlasuju, jestli teda máme nějakou politickou stranu, která chce mít vyšší výdaje na vědu nebo tak. Jo. Ale že by ty družice nějak zvyšovaly moje občanské povědomí, občanskou informovanost a pomáhaly mému rozhodování jako v politice, myslím té politice, koho budu volit a tak dále, to moc ne. Zatímco to, co my děláme, je povětšinou, tím, že se to týká veřejných politik, tak se to vlastně týká osvěty právě v občanské oblasti. Já bych tady právě rozlišoval mezi popularizací a osvětou. A tohle byla osvěta až do teďka teda, jo, se mluvám, ta nebyla popularizace. A teprve teď půjdu k ochutnávce výsledků. Já poměrně rychle, během pár sekund, řeknu, že na našem programu se podílelo 5 ústavů Akademie věd, široká škála dalších institucí, které tady nebudu vyjmenovávat, a celkem máme, respektive končíme, 5 výzkumných témat, která ovšem nejsou jednoznačně přiřazená těm jednotlivým ústavům. A druhou věc, kterou jsem slíbil, že řeknu, protože jsme se bavili s kolegy, většina kolegů, kteří tam garantují něco, tady je, že řeknu jednu strašně důležitou věc, že téměř všechno, 99% toho, co budu promítat, by nevzniklo, pokud by nebyl program strategie AV21. To znamená, téměř cokoliv uvidíte, tam asi 2 věcičky jsou, které by bez toho zřejmě byly taky, tak by neexistovalo. To je strašně důležité říct, protože ti lidé by prostě dělali věci jiné, dělali by dominantně základní výzkum a to, co jsem říkal, ten přenos do té praxe, prostě na to by nezbyl čas a peníze. Tak. Takže k té ochutnávce, já nebudu vás moc tady zatěžovat tím, jaké výzkumné téma to dělalo a tak dále. Já tady dám jenom ty obecné headliny, efektivní veřejné politiky, což je mimochodem téma, které je průřezové. Ono se to týká úplně všeho, to tam uvidíte. A první věc, kterou jsem si vybral sváně, které vlastně rozumí úplně každý, což je někdy výhoda, někdy to je nevýhoda samozřejmě. Jo, přijímačky, myslím, na střední školy, asi všichni zažili před 3/4 rokem digitalizace a nemusím jít dál, nemám tolik času, nebudu vysvětlovat.
věc, která se týká ne každého samozřejmě, ale v životě člověka se přijímačky týkají každého, když to řeknu jednoduše. A budou se týkat všech dalších generací, které budou procházet českým vzdělávacím systémem, dokud nějaké školství budeme mít. A přijímačky není jenom digitalizace. Bohužel v České republice je dominantně povědomí, že jde o tu digitalizace, když je digitalizace, tak už je všechno vyřešeno. Naopak, tím klíčovým problémem, o který se téměř nikdo nezajímá, nezajímal, je mechanismus spárovací. Jak jsou žáci z těch přihlášek spárováni s těmi školami? Já zase všechno přeskočím, řeknu, že za toto téma už byly uděleny dvě Nobelovy ceny za ekonomii za posledních 50 let nebo 40 let. Jo. Opravdu je to hodně matematizované téma. V Česku jsme kvůli tomu loni na podzim a díky flexibilitě strategie rychle připravili studii, která ty věci vysvětluje, ukazuje na tom českém prostředí, ukazuje, o co jde, a podařilo se nám přesvědčit důležité aktéry, hlavně samozřejmě na ministerstvu školství a v CERMATu, že nejde zdaleka jenom o digitalizaci, ale jde o to, jaký párovací mechanismus použít, protože párovacích mechanismů je spousta, jsou špatné, úplně šílené, lepší. Neexistuje ideální mechanismus mimochodem, je to matematicky dokázáno, který by splnil všechny vlastnosti, které bychom chtěli. Každopádně se nám podařilo přesvědčit ty decision makery na všech těch úrovních, že teda je lepší použít ten nejlepší mechanismus těch, které se nabízejí, a nepoužít jiné. A samozřejmě jsme museli nějaký čas strávit i tím, že jsme o tom psali do novin, že jsme chodili do médií, udělali jsme na to ideatalk video a vysvětlovali jsme to, prostě aby tomu lidé uvěřili, že opravdu nejde jenom o digitalizaci. A tam vidíte kolegu, nebo autora hlavního té studie. No a teď je ten výsledek, jo? To je ten zářný výsledek, který tady jsem schopen prezentovat, je metodický materiál k přijímacímu řízení do středního vzdělávání, který vydalo ministerstvo školství někdy v lednu nebo v únoru letošního roku. A tam, když budete dobře hledat, tak najdete odkaz na naší studii, kde se obhajuje právě použitý párovací mechanismus. Já takhle vždycky dávám k dobru, že máme velice komplikovaný zákon školský, který se musel samozřejmě revidovat. Tam nic o mechanismu párovacím není, byť je to jedna z nejzásadnějších věcí. Máme obrovskou vyhlášku, kterou se řídí vlastně celé přijímačky. Tam také nic není. Naštěstí teda existuje metodický materiál, kde je odkaz na tu naší studii. Samozřejmě nejde jen o tu naší studii, my jsme intenzivně komunikovali jak s CERMATem, tak s ministerstvem. Takže tady je takový ten pozdek zase, jo, ta černá díra, by to bylo hezčí, jako by to bylo takový, jako člověka by to fascinovalo. Ale tohle je věc, která skutečně přispěla výrazným způsobem k tomu, že ty přijímačky proběhly víceméně nakonec hladce ve finále a všichni, a hlavně ředitelů rodičů, zeptejte, že jsou víceméně spokojeni. Samozřejmě nejsou spokojeni všichni kvůli tomu, že se nedostali, ale to už není náš problém, to už je problém někoho jiného. Platy učitelů pod dohledem. My se věnujeme už dekádu tématu platů českých učitelů. Věnujeme si od té doby, kdy jsme si uvědomili, že relativní české platy českých učitelů patří k nejnižším v celé Evropské unii. A potřebovali jsme vysvětlit všem těm hráčům, že školství není černá díra, že nemůžou čekat od zvýšení platů, že příští rok vzroste výkonnost českého vzdělávání, že to je věc na dlouhou trať, že k tomu jsou vědecké poznatky, doklady, které ukazují, že to je věc skutečně na dekády, kdo jde do školství učit, kdo tam zůstává, a to není věc meziroční. Každopádně každý rok děláme studii, kde to připomínáme a statisticky aktualizujeme a přenášíme na všechny ty úrovně těch hráčů, včetně široké veřejnosti, tripartity a tak dále. Já tady nejdu do detailu a nebudu říkat, co v těch grafech je. Ty grafy jsou vlastně to nejhezčí, co dokážeme grafického prezentovat. Snažíme se, aby byly polopatický, byť někdy jsou složitější, takže vidíte, že tam i jako trošku lidem pomáháme. Ti, kteří neumí číst grafy úplně, tak si to přečtou aspoň česky a snaží se to tam najít, takže tam i ta část osvěty. A samozřejmě to musí skončit tou aktivní prezentací v médiích. Tady vidíte zprávu ČTK, vidíte tam článek v novinách, který vychází z té naší analýzy. To je jenom malinká ukázka toho, jakým způsobem to vlastně dostat do povědomí širokého.
A mimochodem, tohle je teda skutečný graf relativních platů učitelů do roku 2026, jak je projektován podle střednědobých výhledů státního rozpočtu. Ale o tom tady dneska nejsme, takže půjdeme trošku něčeho veselejšího sváně. Jestli tady něco mám, mám tady něco veselejšího. A máme velice specifický výstup. A kolegové od nás, a nejen teda od nás, před několika málo lety, dvěma lety, publikovali článek v Nature. Ano, společenští věci publikovali v Nature. Článek na českých datech, na českých otázkách veřejné politiky, které zajímají celý svět. Váže se to na COVID. Já teď nebudu říkat, můžete si potom studii najít. Tam vidíte hlavní autory Julii Chytilou a Michala Bauera. Autorů bylo samozřejmě víc. A ta studie v podstatě říká, že to, jestli se lidé očkují nebo neočkují, a víte, jak obrovská debata kolem toho je, extrémním způsobem závisí na tom, koho poslouchají, respektive koho neposlouchají. Kdo jim prezentován na televizních obrazovkách, jestli to je jeden pro a jeden proti, 50-50, anebo jestli k ním mluví třeba zástupci 90% vědecké komunity. No, a na datech to dokazují. Takže to je velice úspěšná studie, kterou samozřejmě, když skončí v tom časopise Nature, tak my to možná tady zaznamenáme, zase Česká republika tolik publikací nemá, ale tím to většinou skončí. A my jsme díky programu Strategie s autory vytvořili a s akademií tady vytvořili, a teď nevím, jestli mám říct osvětové nebo propagační nebo jaké, komiksové video, které skutečně, byť je to zajímavé, hejbou se tam obrázky, můžete se pustit na YouTube, vlastně tu vědeckou metodu i ty klíčové vědecké poznatky přístupnou formou vysvětlují, řekl bych, i středoškolákům. Jo? A pak můžeme jít i vejš, i když někdy vejš to může být taky ještě komplikovanější. Takže si to můžete pustit, je to dokonce i v angličtině, pouštíme to i na mezinárodních konferencích, kdy se snažíme ukazovat, že teda nekončíme jenom u toho základního výzkumu. Těch citací a těch ohlasů mediálních potom je samozřejmě strašně moc, tady je nějaká malá ukázka, veskrze pozitivní samozřejmě, ne, že by jako někoho jsme naštvali samozřejmě, protože někteří lidé nevěří na vědu a na data a tak dále, takže ti samozřejmě taky, jejich citace se počítají, ale dominantně tam byla je tam ten pozitivní dopad. Další headline, témat je odpovědnost a etické výzvy 21. století. Zase velice stručně víme, co všechno se technologicky mění. To je ta strana té živé a hlavně neživé přírody, umělá inteligence, v lékařství, obrovsky nové věci, na které jakoby ta společnost není zvyklá, nemá zaběhané na pravidla, co je etické, co je neetické. Jo? A my se tímto zabýváme. Já vždycky tady aspoň malinko představím ty klíčové kolegy, kteří to koordinují. Takže toto téma výzkumné má na starosti David Černý z Ústavu státu a práva, kteří vytvořili tuhle publikaci, ona je venku, dokonce ještě i další publikace, průvodce právě pacientů, to je ta. Teď je to, to není ani tak popularizace, to je skutečně osvěta. No, jde o vlastní užitek těch lidí, protože je velice rozsáhlá publikace, dali dohromady na základě vlastně vědeckých poznatků a znalosti samozřejmě ze světa. A v rámci edukace a popularizace byla přeložena důležitá kniha Hledání smyslu v neurologovém světě a byla vytvořena řada videí, jednoduchých, polopatických, aby to někdo dokoukal také, která vysvětlují, jak to je s etikou a zdravotnickým právem pacientů. Strašně důležitá věc. Dostanete se do nemocnice a můžete si pustit video, jak by s vámi měli zacházet, jak vám prezentovat vaše diagnózy, jak z vás dolovat souhlasy a tak dále. Takže to je další výstup a odborné konference. Důležité téma, které jsme jaksi vnášeli do té veřejné debaty, je eutanázie. Česko si neprošlo vlastně podstatnou debatou, občas to někdo vytáhne, ale neprošlo, takže my se tu debatu snažíme stavět na poznatcích i vědy, jak těch společenských věd, tak těch přírodních věd. A samozřejmě, aby se to lidé dozvěděli, musíte do médií. Byť se ne každému chce si sednout někam do studia a tam někdy máte i pocit, že děláte kašpárka, odpovídáte na hloupé otázky, musíte být hodní, protože prostě novináři jsou nezbytný na součástí celé téhleté věci. Takže tady vidíte dokonce kolegu Davida Černého dvakrát. Přešlu, že je to ochutnávka, prosím, kvůli časovým omezením.
spousta věcí vynechávám. Většina kolegů slíbila, že přijde, tak teď nejsem schopen skenovat, kdo tady je, kdo není, tak kdybyste měli dotaz, tak můžete potom. Další velké téma v Českou republiku obzvlášť bydlení. Postoje k bydlení a jejich proměny, téma, které garantuje, koordinuje Martin Luk ze Sociologického ústavu, ten jsem si skoro jistý, že tady někde je, protože už jsem s ním dvakrát mluvil. Já nemusím připomínat, že česká společnost je vlastně extrémně polarizovaná. Jsou ti šťastní, kteří mají kde bydlet, protože prostě přišli k bydlení tím, že jejich rodiče měli a tak dále a tak dále. A pak druhá půlka, která nemá. Jedni mají v podstatě bydlení a v úvozovkách peněz dost a ta druhá prostě neví, co jim zbyde po té, co zaplatí bydlení, které si museli zajistit sami. Je to obrovské téma. My se tam věnujeme té první části, zjistit, co vlastně se vůbec děje. To znamená šetření postojů k bydlení a jak lidé reálně bydlí a žijí a vyhodnocování. Takové to poznání toho terénu, bez toho to samozřejmě nejde. Teď nebudu komentovat jednotlivé grafy, protože nemáme čas. Samozřejmě s tím jdeme ven, to znamená formou článku nebo spolupráce s novináři, aktivní spolupráce s novináři, jinak zase do šuplíku nemá smysl tato šetření dělat. A pak to má tu druhou nohu a ta je specifická tím, že to vlastně je vědecká intervence do toho reálného světa. Vy asi víte, že my společenské věci moc do toho reálného světa, kromě té osvěty, intervenovat nemůžeme, my ty experimenty dělat nesmíme, až na výjimky. Máme to zakázané z etických důvodů. Nemůžeme polovičku mladých nechat vystudovat, druhou ne, náhodně, a pak za 10 let, 20 vyhodnotit, jestli ta škola vůbec k něčemu je. To my nesmíme, my musíme jenom pozorovat. Trošku jako ti, co pozorují ty černé díry v dálce, tak čekají, jestli se náhodou něco nesrazí. Jo? Takže ta intervence spočívá v tom, respektive ještě než teda řeknu, v čem spočívá, tak hledáme odpovědi na otázky, zda má nájemní bydlení. Nájemní bydlení, a víme, že to je popelka stále v Česku. Šanci stát se trvalou alternativou k tomu drahému, což si dneska téměř nikdo nemůže dovolit, nákupu vlastního bydlení. A může poskytovat stejnou jistotu lidem jako na západě, jak jsou lidé zvyklí tam. To jsou velice důležité otázky. A pro tento účel vznikla zaprvé webovská platforma Nájem Plus, která se snaží přispět k tomu, aby se toto stalo, protože nám to přijde, že to je hlavně to druhé samozřejmě, že to je standardní způsob, jak lidé bydlí. A snaží se na neziskovém principu a ve veřejném zájmu propojit kvalitní české soukromé pronajímatele s odpovědnými nájemníky hledající dlouhý nájem. Víme, že jedním z velkých problémů, tou bariérou, proč to nefunguje, je ta nedůvěra obrovská. Těch, kteří vlastní a chtějí pronajmout, a ti, kteří by chtěli bydlet. Což jde samozřejmě do minulosti, jde směrem k právnímu řádu, si tam někdo nastěhoval, já už ho tam tuď nedostanu, ale i v obráceně. A v rámci této platformy samozřejmě vzniká spousta akcí, osvětových věcí, zajímá to novináře, takže ta otázka, nebo ta otázka a někdy odpovědi se daří dostat i k těm tvůrcům veřejných politik. Pokud by ti dotaz, samozřejmě proto tady taky Martin Lux je, že se můžete zeptat, protože nejsem všeználek, aby viděl do každého detailu těch agent. Také nevysvětlu tady, kdo s kým spolupracoval. Samozřejmě bydlení je vlastně věc sociologická, proto sociologický ústav, ekonomická, tam je ta role národohospodářského ústavu i částečně etická. Ty věci se tam samozřejmě celkem přirozeně propojí, byť pro běžného pozorovatele vypadá, že to prostě bydlení je co? Bydlení, ekonomická záležitost, no není zdaleka, je to i právní a tak dále. Nadpis jsem přeskočil, válka na Ukrajině a sonda do českých domácností přijímajících uprchlíky. To je druhý příklad tématu, které vyrostlo najednou z ničeho nic. Málo kdo asi čekal, prostě, že v únoru 22 dojde k napadení Ukrajiny a že během relativně krátké doby zažijeme jednu z největších imigračních vln, ale nejsem znalec imigračních vln třeba při odsunu v roce 1938, ze Sudet, tak nebudu radši říkat, že největší. Každopádně je to šok, s kterým si musela Česká republika a tedy veřejná administrativa nějakým způsobem poradit rychle. To znamená, byla tam potřeba spoustu dat a znalostí, jak ty procesy vlastně fungují. A kolega Michal Pavlásek, který to koordinoval z etnologického ústavu, tak zaprvé
se aktivně lidé od nich zapojili do mezinárodní agendy kolem portálu obecně o imigraci, kde samozřejmě ta imigrace z Ukrajiny získala velkou význam a stali se akademickými přispěvateli, moderátory a kontrolory toho, že to, co tam je, vlastně má hlavu a patu, že to nejsou fejky a tak dále, že to má nějaký vědecký základ a že ta data vychází z reality. A zároveň se zúčastnili toho, že to řeknu trochu, chaosu, který nastal, to znamená v těch centrech, kam přicházeli ti uprchlíci, pak tam občas přicházeli ti, co nabízeli tu pomoc, spousta jiných aktérů tam bylo a sledovali vlastně proces složitý, samozřejmě částečně chaotický v tom terénu a snažili se vystupovat vlastně ty kladné a záporné stránky a nějakým způsobem syntetizovat z toho to poučení, aby bylo co nejdříve k dispozici zpátky pro to dolaďování všech těch procesů. Takže tady jsou obrázky zase. To nejlepší, co můžeme mít, je záběr z toho centra registračního nebo nějaké schéma těch procesů, kdo kam přišel branou A a šel do brány B a tam si ho odvedl někdo ke stolu C. No a třetí agendou v rámci tohoto bylo vlastně zjištění toho terénu, kde se brala ta obrovská podpora českých občanů, ochota ubytovávat a pomáhat ukrajinským imigrantům. Já zase nepůjdu do detailu, vznikl z toho detailní studie, která bude mezinárodně publikovaná, ale tu klíčovou otázku tady zodpovím. U většiny lidí, kteří nabídli ubytování či jinou formu pomoci, byly nějaké reminiscence, buď to vlastní, anebo rodinné. Na rok 38, 39, na rok 48, na rok 68 a u těch mladších to byl i pocit, tohle se vlastně může, člověk nikdy neví v té dnešní společnosti, tohle se může vlastně stát i nám a když my někomu pomůžeme, tak pak někdo třeba pomůže nám. Jo. To je podle mě strašně důležité zjištění, které je právě potom shrnuto v té mezinárodní studii. A poslední téma, nikdo na mě nemává zatím, tak já jsem byl v pohodě, ale je to opravdu už poslední. A další příklad toho, jak strategie je jedině flexibilně, jak je to užitečné. Loni v létě, ne mě, ale Pavla Barana a Jiřího Pleška, teď nevím, kdo byl první, oslovila Slovenská akademie věd s tím, že tam ze spoda vznikl obrovský zájem na spolupráci ohledně studia vlastně imigrační vlny a imigrantů. A my jsme říkali, no to je super nápad, tak my do toho s vámi půjdeme, co bychom mohli dělat, sběr dat, porovnání, vyhodnocování dat, analýzy a tak dále. No a my jsme to měli v podstatě v plánu, jsme to měli asi za 3 měsíce, měli jsme přiklepnutý peníze na příští rok a chtěli jsme vědět teda, jak jsou na tom na Slovensku, tam se ukázalo, že tím, že nemají strategii, tak zjistili, že to budou schvalovat asi rok nebo dva. No, to samozřejmě už moc užitečné nebude, my doufáme, že se jim to nakonec podaří. Každopádně my už jsme neřekli, že to dělat nebudeme, takže jsme to přibalili vlastně k tomu našemu tématu, které už jsme tam byli. A je to kvantitativní šetření toho, co se děje přímo v těch domácnostech těch Ukrajinců. Jo? Pozor, to nejsou ty české domácnosti, to jsou ty domácnosti těch Ukrajinců. Pokud to můžeme nazvat vždycky domácnosti, protože víme, že žijí, jak se dá. A viděl jsem, že Paulína Tabery ze Světlou Sovu je tady, takže mi případně pomůže, když budete mít zvídavé otázky. Každopádně tím, že jsme to připravili takzvaně na poslední chvíli, tak my jsme v současné době po 3/4 roce ve fázi, že máme data, máme nějakým způsobem zpracována, ještě nemáme tu finální nástavbu, abychom mohli někomu radit, teda co dělat v integraci a zlepšování situace těch uprchlíků lépe. Možná Paulína už má ještě čerstvější informace, než mám já. Každopádně tím jenom vysvětluji, proč tady prezentuju jenom pár základních čísel a grafů, ale vlastně jsou to jedinečná čísla a budou jedinečná čísla právě pro něco, co tady je napsáno malým písmem, ale existuje něco jako integrační strategie České republiky, české vlády. Já to každý rok připomínkuji a říkám, strategie je super, ale tam naprosto chybí vyhodnocování strategie, úspěšnosti těch integračních úsilí, těch nástrojů, porovnat ty náklady, co to stojí a efektivnost, jestli to k něčemu vůbec vede. No samozřejmě v Česku je často problém, že nejsou vůbec data, pak když už jsou data, nejsou ty věci, kdo by je zpracoval a když už to potom všechno je uděláno, tak ještě není
třeba někdo na těch správných místech, kdo by to použil v té státní správě. Jo? V současné době naštěstí na ministerstvu práce už existuje etablovaný velice dobrý tým, který tyhle ty věci od nás je schopen využít a bude využívat. A my bychom měli být schopni promlouvat do té efektivnosti, jak se peníze daňových poplatníků používají v Česku na integraci. Samozřejmě na té integraci, a především mluvíme o mladých lidech, kteří chodí do školy, už třeba od školky, jestli se naučí česky, jestli se v tom prostředí prostě žijí, jestli nejsou někde mimo společnost a tak dále, je to strašně důležité, nejen pro jejich osobní jakoby život, ale pro nás všechny. A tohle je poslední slide, který říká následující. Pokud budete chtít víc ochutnat z výsledku tohoto programu, zajděte na web strategie, ten je uveden tady, a klikněte si na jeden z těch 15 společnost v pohybu, zkrácený název, a tady najdete za posledních 12 měsíců, celkem kolegyně jsem to nechal spočítat trošku otrocky, 48 příspěvků, což vychází, když čteme nějaké svátky, tak přibližně jeden příspěvek za týden, kdy každý příspěvek znamená novou studii, novou monografii, znamená to nějaké zásadní mediální vystoupení, nějaké video nahrané, vzdělávací a tak dále, výsledky nějakého šetření. Je to vlastně frekvence jednou týdně a musím říct, že teda program, který nás jako předbíhá výrazným způsobem, je teda tady kolegy Doležela. Já to musím říct, protože se tak dívám, kdokoliv toho tam dává, kdo je schopen co generovat, aby jsme se taky inspirovali. Takže nejsme první, ale myslím, že nejsme určitě špatní. No a myslím, že poslední slide jsem slíbil, že bude poslední, takže já vám moc děkuji za pozornost a jsem tady připraven zodpovídat otázky. Děkuji panu docentovi Minichovi za skvělou dynamickou přednášku. Děkuji za to. Než vypukne debata, já bych chtěl korigovat pár věcí. Ke Slovenské akademii věd přišel s tím už odšetší Pavel Baran. Ten mě jenom zaúkoloval, já už jsem to pak jenom zařizoval, čili takhle to bylo. Je pravda, že tenhle ten nástroj jim doteď chybí a bavili jsme se třeba i o tom. Posílal jsem jim naše pravidla, jestli by nechtěli něco podobného sami vybudovat. Myslím si, že tu situaci tam nemají úplně jednoduchou. Potom jsem chtěl zmínit to, že nemáme jeden nejlepší program strategie, ale 15 nejlepších programů strategie, všech 15 je nejlepších. A potom jsem chtěl zmínit, že nikdo v tomto sále si nemyslí, že by sociální vědy stály někde na okraji. To vůbec není pravda, naopak naší společnosti jsou čím dál tím důležitější. A mohl bych klidně dát jeden markantní příklad, kterým je zrovna jaderná energetika, která zde byla zmiňována. Ono v dlouhodobých průzkumech u nás tomu celkem fandí víc než 62% lidí. Teď je to, myslím, možná kolem 67%. Různě se to mění, ale vždycky to bylo přes 60%. Ale přesto titíž lidé mají velký odpor k vybudování hlubinného úložiště. A to zdaleka prostě není technický problém, ale je to sociologický problém a vážný. Takže ono kolikrát je tohleto důležitější než ty technologie. A i proto se třeba v tom našem energetickém programu snažíme tohleto vzít potaz a zakomponovali jsme to tam. No. Takže tohleto jsem chtěl říct jako korekce. Můžu korekci malinkou? A ještě ke migrantům jsem chtěl říct migraci. Jo, to je moje poslední korekce. Ne třetí, ale čtvrtá. Já nevím, která byla největší, ale já jsem si vzpomněl, že mezi lety 1905-1925 šlo přes ostrov Ellis v New Yorku 30 milionů lidí do Spojených států. Takže to bylo taky poměrně ze zubožené Evropy, tam dostali novou šanci. Každopádně děkuji moc za přednášku a napřed teda komentář, jestli jsem něco řekl nepřesně. Myslel jsem jenom československé imigrační vlny samozřejmě posledního nebo minulého století. A když jsem si povzdechl o tom, řekněme, uznání společenských věd, respektive pocitu potřeby, tak jsem nemyslel tady naše osvícené obecenstvo v sále, ale to, co vidíme jako v té široké veřejnosti a vlastně čím dál člověk potom stoupá i v té politické a decision maker sféře, tak tam je to znatelnější, že prostě panuje poměrně velký despekt k užitečnosti. Jo? Že by to mohlo být, oni říkají možná osvěta, jo? Teda osvěta, tak popularizace, ale jako, že by to bylo pro nás užitečné, jo? Tam ještě stále jako ten gap je velký.
Dobře, děkuji za korekci korekce a poprosím tady Honza Šafář. Dobrý den, Šafář, Ústav experimentální botaniky. Já bych se připojil k názoru Jirky Pleška, že opravdu sociologické věci jsou velmi důležité a velmi podstatné. A já se chci zeptat na věc, která mě obrovsky trápí. My máme, ale i třeba ve vyspělých demokraciích typu USA, máme teď problém s tím, že dezinformační scéna a věci, lidi, kteří nevěří na to, že je planeta kulatá, ty asi ovlivnit nemůžeme. Ale jak můžeme ovlivnit tu větší část populace spektra, aby nám uznala vědecké argumenty typu GMO nebo typu výhodnosti třeba nových reaktorů a podobně. Jak vy třeba byste to mohli ovlivnit, nebo jak to máme dělat i my? Já vím, že popularizací a vzděláním, ale jestli na to není nějaký figl, jak prostě se tady těch lidí, kteří jsou důležití. Nemím se ty dezoláty, ale ty lidi, kteří ještě můžeme ovlivnit. No, zázračná řešení nemám. Co nějakým způsobem funguje a chce to čas, je tedy to, co děláme aktivně, destilovat do té podoby, která je srozumitelná, pokud možno atraktivní, srozumitelná pro novináře, protože to jsou nezbytní partneři v celém tom procesu. Je třeba najít novináře, kteří to myslí vážně, seriózně a umí to u profesi. Jo? Nemůžete hrát tu hru s novinářem, který honí senzace. Tam neuspějete. A to je první věc. A pak přichází, jak fungují média, a to závisí, jak jsou nastavená, hlavně veřejná média. A já jsem zmínil trochu tu studii v tom Nature. Jo? V okamžiku, kdy většinou soukromá média, prostě, která touží po penězí, protože prostě jsou založeny na zisku, prostě primárně dávají do těch zpráv večerních jednoho zastánce, jednoho oponenta, byť ten jeden z nich je prostě pseudovědec, ale je to zábavný, prostě tam spor, no tak lidi mají získají pocit ve finále, že ta věda je o ničem, že vlastně každý si stejně může myslet, co chce. Takže tam je nastupuje role veřejných médií, která taky nemusí vždy fungovat dobře. A je to o tom, jaké máme veřejné politiky v médiích. Tomu jsme se nevěnovali. Mohli bychom se tomu samozřejmě věnovat. Jo? Etika a právo a sociologie prostě v veřejných médiích. A takhle na to jít. Není to rychlý, ale jinak to nejde. Ještě jednou poděkuju panu docentovi Minichovi.